Jo, jo, plná piva. Jeď. Jeden. Ty vole. Jako ještě není to volit polit vodou, že? Dobře jede. Tady bojuj! Měkej. Měkej. Měl si udat dolů, vole. Je to měkej. Kurva! Tady se mi kola, vole, já vás budu čekat dole, kurva. Tak jedeš, Pajku, pošleš to tam? Tak asi jo. Tak nechceš to skákat? No možná ten poslední skočíme. Tak já jedu teda před tebou, já si jdu. Lá, co je? Pičo, co to je? To je nic, vole. Lol. Ty vole. Silná houby, nebo co, vole. Tak já se neubrzdil, vole, doma. Vypadá, jak to vždycky fokne někam. Já mám defekt, kámo. Ne. Čau, víš, já mám defekt. Počkejte na mě.